Rád bych vás všechny přivítal v dalším díle, v dalším videu série videí hub bez střihu. Dnes se vydáváme tady do jehličnatých lesů smrkových, kde doufám nějaké houby si ukážeme a také určíme. Teď toho roste celkem dost, tam dole bylo strašně moc, myslím, listců ryšavých, myslím, že to byly rysce ryšavé, myslím, že to byly rysci ryšaví. Možná na ně narazíme i tady a tam před námi už je vidět nějaká holubinka, ještě jsem tam při ní nebyl, takže se na ní můžeme podívat. A narazili jsme na celkem hojně rostoucí holubinku hlínožlutou. Myslím, že to bude ona. Můžeme vyzkoušet, měla by trochu palit. Trochu palí. Už to moc necítím, protože jsem předtím zkoušel ty rysce, ale bude to asi ona. Občas se obadí jako jedla, ale není moc chutná, protože je právě palivá a je to taková menší žlutá holubinka, která právě roste nejčastěji pod smrky, nebo vlastně pod smrky ji nacházíme. Tady i hned vedle můžeme spatřit, jo, to je hřib hnědy, takže hřiba hnědého tady můžeme spatřit, který je určitě jedlý. No asi ještě zdravý, nebo vypadá být hodně čerstvě narostlý, takže krásný hřibek. Tady máme dalšího, se dívám. Taky takto malého, krásného. Tady jsme narazili na dva odlišné druhy. Ten menší, to bude ten ryzec ryšavý. Nemá moc hrbolek, měl by mít hrbolek ve středu, takový tmavý, a nějaký tam drobešek tam takový jakoby je. Takže takový to hnědý ryzec ryšavý. Myslím, že to je ryzec ryšavý nebo nějaký druh rysce příbuzného tomu rysci ryšavému. Nejedlý ryzec, který má silně palčivé mléko. Bílé a nevytváří moc velké plodnice, takové právě malé nebo takové střední. Spíš tady jsou takový menší. A tu druhou houbu, tu nepoznávám. Co to je za houba? Všechno nepoznám. Nebo spíš toho poznám strašně málo. Ještě, ale občas nějakou houbu poznám. Je možno vidět větší skupinku těch rysců, nejspíš ryšavých. Takže tady rostou v početných skupinkách. Vlastně asi normálně taky rostou v početných skupinkách. Tady vidím dalšího hřiba hnědého. Takže bude to houbička do košíku. Zastříme a můžeme ho vzít. No, teď začínají růst. Krásný výstavní kus. Takže tady máme ty rysce. No a my půjdeme dál.
najít i něco jiného. Takže tady už něco vidíme, že tady se něco tlačí ze země. Vypadá to také na holubinku hlínožlutou, nebo nějakou příbuznou, asi to bude holubinka hlínožlutá. Ta stejná co předtím. Tady za mnou jsem viděl dalšího asi hřiba hnědého. Nebo spíš mi teď... Ne, to není hřib hnědý. To je nějaká pichavka. Nějaká pichavka to bude. Která má... Tato už je trochu starší. A mám právě na sobě nějaké takové třpytky. Takže... Jedna z takových těch z povrchu hnědých pichavek. Ale uprostřed by měla být... Tato už ne, protože ta už je starší, ale jinak taky by měla být bílá jedlá pichavka. Určitě. Tak, tady máme zase hřiba hnědého. Zase dal střít. Takže. Tady si krásně hoví v mechu. No, taky krásný. Trochu okousaný, ale jinak by byl taky výstavní. Tak, půjdeme najít nějakou jinou zajímavou houbu. Snad najdeme. Co nám to roste tady? Snad to není zase hřib hnědý, a to je zase hřib hnědý. Trochu okousaný. Jako jiné houby teď. Tady. Jo, a tam už vidím něco jiného. Konečně jsme něco jiného našli. Si ty houby tedy, nebo vlastně tu houbu se tady vytáhneme a podíváme se a určíme, co to je. Tak, je to čechrátka podvinutá, jedovatá houba hřibotfara. Je to vlastně příbuzná čechratce černohňaté, kterou možná všichni známe více. Jinak roste právě pod jehličnany, občas třeba i ze zbytku, nebo vlastně roste často ze zbytku nějakých pařezů těch jehličnanů. Čechrátka podvinutá se jmenuje, protože má takovýto podvinutý klobouk, teda myslím, že se proto jmenuje, nebo aspoň bych ji s tím spojoval. Hnědý, takový špinavě hnědý klobouk. Často roste ve velkých počtech, trochu může připomínat hříby hnědé, které jsou zase tady vedle. Takže tento jeden, ten největší, ten zase si vezmeme. Čechrátky podvinuté tady právě rostou často ve větších skupinkách. Tady je další, tam je jedna, tam ještě další. Takže zajímavé houby. Posuneme se někde dál. Tady už něco vidíme. Nějakou houbu, kterou doufám, že určíme, ale už to vidím, že možná ne. Tak asi neurčím.
bohužel všechny houby neznám, nebo jich strašně moc neznám. Ale když tady jsme, tak už tady vidím další drobnou houbu. A je to přesněji špička provrtaná, by to měla být. Roste právě často po deštích ve skupinkách z mechu nebo i z jehličí. A hlavně z mechu. Roste pod smrky hlavně. A je to menší nejedlá špička. Vyznačuje se tím, že když takto rozdrolím, to by měla být cítit po hníjícím zelí. A ta je cítit hodně. Teď. Třeba tam jsou pak další do špičky. Jo, jsou tak velké opravdu jak ten mech i menší. Takže zajímavá, často rostoucí. Už i na jaře špička. Tady máme další houby, což jsou holubinky černající. Taky rostou často ve velkých skupinách. Jedlé holubinky vyznačují se hlavně bělavým kloboukem a po poranění červenající a pak šednoucí dužninou.